Ski resort Černá hora Pec je se 37 km sjezdovek největší lyžařský resort v Česku. I díky aktuálním novinkám se navíc jedná o ideální místo pro rodinnou dovolenou. Třeba v areálu v Peci pod Sněžkou najdete jedinečnou funline, 450 metrů dlouhou trať s klopenými zatáčkami, překážkami a 8-metrovým tunelem. Tenhle funline najdou lyžaři na sjezdovce Vysoký svah v Peci pod Sněžkou. Do funlineu můžou jak malí, tak velcí lyžaři, teda ti, kteří se nebudou bát samozřejmě na lyžích či na snowboardech. Na sjezdovce Zahrádky je připravená i trať obřího slalomu s časomírou či radar pro měření sjezdové rychlosti. Rychle z kopce dolů se dá v Peci sjet, ale i jinak než na lyžích. Dvoumístný speciální bob je vhodný pro rodiče s dětmi a rozjet se dá až na 40 km v hodině. Pec pod Sněžkou nabízí mnoho možností také pro vyznavače zimní turistiky. Vydat se mohou třeba na naši nejvyšší horu. Na Sněžku jezdí pohodlná čtyřmístná kabinová lanovka. Dvouseková lanová dráha na nejvyšší horu České republiky oslavila letos první rok nového provozu po své rekonstrukci. Přímo pod prvním úsekem vede freeridová trasa i skalpinistická trasa schválená Krkonošským národním parkem a nově letos upravíme běžecké trasy z mezistanice Růžová hora, směr Pinkavčí vrch a Růžový vrch. V Peci pod Sněžkou jsou připraveni i na rodiny s dětmi, které dovolenou v zimě na horách zažijí poprvé. Přímo na Javoru, což je vstupní brána do lyžařského areálu, funguje dětská školička pro ty nejmenší, kterým se instruktoři věnují jak privátně, tak ve skupinkách. V momentě, kdy se ty děti naučí ve školice trošičku lyžovat, tak mohou postupovat hnedka vedle na malý dětský vlíček, kde zdokonalí své obloučky v pluhu až případně k paralelním, a potom dále postupují do areálu na modré sjezdovky, samozřejmě všechno pod dohledem instruktora. Pak už si může celá rodina užít lyžování i zábavu nejen na sjezdovkách v Peci, ale i v dalších areálech ski resortu Černá hora Pec.